Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Po delší době si tady trošičku pokecáme, protože každý den řeším furt to samý dokola. Děti, úklid, manžel. Takže chci taky řešit, už mi z toho začalo tikat v oku. A dala jsem vám po dlouhý době možnost na Instagramu pokládat dotazy nebo spíš jako navrhovat témata. Těm se budu dneska věnovat. Toxický chlap, jakýkoliv toxický vztah, jakýkoliv, ať už vztah s partnerem, s přáteli, je to prostě špatný. A vlastně ta toxicita vás prostě otravuje, necítíte se dobře, nemusíte se cítit dobře v tom vztahu, může vám to srážet sebevědomí. Odstřiněte tyhle lidi ze svého života. Jo, ona se to snadno řekne, ale hůř udělá občas, že? Já jsem byla v toxickém vztahu, jak partnerským, tak i tom přátelským, a na obojí jsem vlastně, že to bylo toxický, jsem přišla až později, mnohem později. U toho přátelského, až potom, co to vlastně přátelství skončilo, mi došlo, jak moc toxický bylo. A u toho partnerského vlastně nějak ke konci už jsem začala jakoby sledovat, že je něco špatně. Už proto teda, že mě ten člověk podváděl. Opravdu to uměl tak krásně se slovy. Když jsem jemu něco vyčetla, nějaký třeba, já nevím, chování vůči mně, tak on to vlastně podal tak, že on vlastně jako za to nemůže. Asi jako já jsem ho to donutila. A vlastně je to všechno moje chyba a udělat ze sebe neskutečného chudáčka. Ale zase na druhou stranu jsem za tady tu zkušenost ráda. Byť to je špatná zkušenost, nepříjemná zkušenost, nerada na to vzpomínám, tak jsem vlastně ve výsledku za to ráda, protože tahle ta zkušenost mě naučila. Takže já, když jsem pak vlastně se jakoby stýkala s jinýma a už jsem tam jakoby viděla ty náznaky, tak jsem rychle zdrhla. Takže pokud jste v nějakémhle takovémhle vztahu, a ať už přátelským nebo partnerským, necítíte se dobře a i třeba po nějaký rozmluvě s tím člověkem se to nelepší, prostě odejděte. I když je to manželství, kor v manželství, kor když tam jsou děti, tak ten vztah musí být prostě ne perfektní, nic není perfektní, ale nemělo by tam být žádný ponižování, nehledě na to, že ty děti ten vzorec toho chování těch rodičů přebírají. Je to tak, bohužel to tak je. Takže vlastně to, co oni vidí doma, pak budou praktikovat ve svém životě. A to přece nechceme. Pokud by se něco stalo mezi mnou a Petrem, tak vím, že první, na co budou myslet, jsou děti. Jako první, co budou chtít, je zachránit to, aby vlastně ten rozchod bylo to poslední. Ale když uvidím, že opravdu není zbytí, jiný východisko není, tak prostě to udělám, protože budu vědět, že to je ten nejlepší krok pro mě, pro moje děti, pro Petra. Ten člověk i po té rozmluvě se dál chová tak, jak se chová, ponižuje vás, necítíte tam žádnou oporu, jo, i v tom přátelském. Jo, já jsem zažila takové přátelství, kdy, jak říkám, došlo mi to až později, kdy vlastně já, když jsem se té osobě vlastně svěřila s něčím, s nějakým trápením, tak vlastně všechno to skončilo vlastně u té osoby, že ta osoba vlastně na tom byla buď to hůř, že ta osoba má prostě horší vlastně ty problémy, než mám já. A že ta osoba je prostě ten chudák. A nebo to bylo tak, že ta osoba se má skvěle. Jo, a nedocházelo mi to, jo, nechápu, že mi to jako vím, že jsem si říkala, OK, dobře, ale nějak jsem to víc neřešila. Až později mi právě došlo, jak moc toxický tohle to bylo a že jsem se tam shledávala s dalšíma věcmi, že pak ve výsledku jsem ráda, že to skončilo. A to a nemluvím o nějakým jakoby takovým toho přátelským škádlení a nadávky, jo, takový ty seš debil, ty jsi kráva, jo, takový to známe, to prostě to přátelský. Jo, ale to nic není. Ale pořád tam prostě cítíte tu oporu, jo, můžete si prostě nadávat do těch nejhorších nadávek, ale pořád prostě víte, že jste přátelé a že máte oporu v tom druhém člověku, jo, že prostě víte, že když s čímkoliv přijdete, ten člověk vás takhle podrží a pomůže vám, jo, a nebude vás ještě takhle srážet dolů. Už je tady zase moucha. Proč, když natáčím video, tak vždycky se tady objeví obří moucha? Na co děláte největší hluk? Jsem tady často, ale prostě vždycky, když natáčím, když něco dělám důležitýho, bum. Moucha. Rychle se dokážu vytočit kravenou. Máte to taky? Pane bože, ano. Mám to taky. Mám to taky. Mám to taky. Když už je toho na mě fakt moc, tak prostě najednou i ta největší blbost, i to, že třeba já nevím, šlápnu na hračku, bouchnu se o roh, tak úplně takhle to ve mně vybuchne a je to hrozný, ale
dělá nás to lidmi, jo, protože lidi, my lidi máme prostě emoce. Máme určitý množství trpělivosti, máme určitý množství energie a když to všechno přeteče, tak prostě buď to bouchneme, nebo se rozbrečíme. Důležité, aby to nebylo kvůli krvenám fakt každý den, pokud samozřejmě se nejste v nějakém stresovém období, pokud jste úplně naprosto v pohodě, finančně jste vyrovnaný, vztah, všechno super, úžasný. A přesto jste takový, tak bych se trošičku zamyslela, samozřejmě na svým chováním, jako jestli tím třeba neubližuju někomu zbytečně, úplně zbytečně, zkusím bych se zastavit. A případně, když vlastně takhle se vytočím, tak abych uměla uznat tu chybu. Sousedi by mohli vyprávět, kolikrát za den já se vytočím, ale u mě je to poslední dobou spíš ta frustrace, že toho je na mě prostě strašně moc. A většinou je to takový, že něco třeba řeknu jednou, řeknu to po druhý, řeknu to po třetí a pak už prostě zvýším ten hlas, protože mě tady jinak nikdo asi neslyší. Stává se to, někdy to zvládám, někdy to nezvládám. Jsem zkrátka člověk. Tchýně je strašně hodná do doby, než mi začne radit, jak se chovat k jejímu synovi. Pane bože, tchýně. Mám zkušenost samozřejmě, kdysi před lety, tak 10 lety, no jsem, ani to je ještě víc dokonce, jsem chodila s jedním klukem, takový mamánek trošičku, si na Silvestra, to jako to byly brutální hádky tam, hodně v tom hrál roli alkohol a jeho provokace jednou jeho kolegyní, že jo, nebo spolužačkou. A já jsem jako začínala samozřejmě žádat, protože furt o ní mluví, jak je báječná, úžasná, no a nějak alkohol, že, a pohádali jsme se. Já jsem na to měla taky svůj podíl viny, to samozřejmě, to vůbec nepopírám, ale on taky. Byli jsme v tom oba dva úplně stejně. No a pamatuju si, jak mi řekl, když jsme jeli domů, že, jako, že by bylo vhodné, abych se omluvila jeho mámě. On, no, za to jak se na mě křičela. Nevím, proč jsem to udělala teď. Teď to nechápu, teď kdyby mi třeba Petr tady to řekl, tak to by bylo něco, kdyby mě se takovýho řekl, to by bylo to poslední, co řekl. No ale tu dobu jsem byla taková, že jsem si prostě nestála za svým, neuměla jsem se sama sebe bránit. A tak jsem jako chtěla ten vztah nějakým způsobem jako ještě udržet, jo, protože jsem si myslela, že když se s ním rozejdu, tak žádnýho chlapa prostě si už nenajdu, že jo, klasický prostě jako jídle jako řeči, že jo, v 19, 20 prostě, hele, už jako žádnýho chlapa nenajdu, jako to není možný, no chlapa to kluk, že jo. No tak jsem se tam takhle skrzala zuby, jeho moment se omlouvala, no a on jako, že nechce mi to, jako, taky byla hodná, já nemůžu říct jako křivýho slova, taky byla zlatá, ale jakože jako nechce zasahovat moc do toho vztahu a že jako se jí to jako nelíbí takovýhle, jako že máme takovýhle problémy. Jako chápu, její synáček, miluje ho, nechce, aby na něj byl nikdo zlej, ale chce se na to občas koukat jako i střízlivýma očima. Kdyby za mnou malej Péťa přišel, mami, ona se ti jde omluvit, protože na mě křičela. Já bych tady fakt rázně zakročila. Jako mě kdyby teďko tchýně, já bych jí to řekla samozřejmě jakoby jakoby decentně, protože nemám důvod jakoby být na tchýni nepříjemná, protože ona je fakt zlatá. Ale kdyby mi třeba říkala něco, co mi úplně jako nevyhovuje, tak bych se samozřejmě ozvala. Se jen tak fakt doporučuji ozvat se. Nenechat si srát na hlavu. I když je to tchýně, prostě ty seš ty a říct jí třeba, helejte, já vím, že se vám to třeba nelíbí, ale vy v tom vztahu prostě nejste. Ono to je strašně snadný takhle jakoby posuzovat zvenčí, ale pokud v tom vztahu nejste, tak to prostě nejde. Nebo zkus, já nevím, hodit řeč s partnerem, případně manželem a říct mu, hele, tvoje máma prostě mi tady to řekla, ty máš nějaký problém nebo něco takhle, vy jste se nějak bavili, prostě řekni mi to. Víte co, tady je strašně důležitá komunikace. Strašně důležitá komunikace je ve vztahu, protože dokud nic neřešíte, nemluvíte o tom, tak se nic nevyřeší. Bojím se svého poprví. Máš nějaký rady? Čeká mě to za chvíli. No tak tady to už je tak pár týdnů, takže předpokládám, že to asi už proběhlo. Nicméně, samozřejmě já jsem se svého poprví bála. Strašně jsem se toho bála a myslím si, že se toho bojí většina holek. Neříkám, že všechny. Věřím, že jsou takový, který se toho nebojí. Ale já jsem se bála hodně samozřejmě, protože to je nějaká neznámá. Věděla jsem, o co tam jde, že jo, takže je takový jako trapný, jakože jako takhle se to dělá, jo. A hlavně ta bolest samozřejmě při tom poprvé.
která samozřejmě může i nemusí být velká. Jo, může být větší, může být menší, záleží na tom, jak se vlastně uvolníš, protože tam je strašně důležitá předehra. I když si to chlapi nemyslej, ta předehra je velmi důležitá pro většinu žen. Opět říkám většinu, neříkám všechny. Říkám většinu žen, aby se vlastně naladili, uvolnili se, lépe se tak vlastně i povzbudí to vzrušení a lépe se tak může i dosáhnout orgazmu. Tím, jak se vlastně i ta ženská uvolní, tak i vlastně ta cesta tam se taky uvolní, nejste tam tak stažení, takže to nemusí tolik bolet. Ale bolí to samozřejmě. Mě to teda jako bolelo strašně, strašně to bolelo. Ale co jsem tak slyšela, tak snad nikdo neměl krásný poprvý. Jo, pokud jste měli, tak úplně jako wow, gratuluju vám. Ale zatím, co jsem si vždycky s někým povídala, tak vždycky to bylo takový trapný, divný, bolavý, upocený prostě. Jo, ale tím asi, jak člověk očekává prostě nějaký wow, úžasný prostě z těch filmů, že jo. Nemyslím zrovna jakoby filmu pro dospělé, ale z klasických filmů, kde prostě je to úžasný a teď prostě zjistíte, narazíte na tu realitu, že? Která ne vždy vypadá pěkně. Chci jet s dětmi k moři, autem pod stan. Manžel nechce, mám se hecnout a jet sama, jela bys? Tak jestli pojedeš, tak seš moje hrdinka, protože já jet sama těma dvěma, co mám tady doma. Ne, já s nima nechci jet sama ani na chalupu, nebo to nechci. Jo, protože to je jako to je síla. Co si budem tak s dětma. Je to náročný. Nevím, jak moc tady děti máš, jak moc nároční jsou. Vím, co mám já doma a s těma bych nikam nejela. Ako vycházet svokrou. Asi svokrou. Všetkým naokolo blahožila, ale mne, nevěstě, ne, vnučatkám nezavolá. Mluvám za svoji slovenštinu. Já bych prostě hodila řeč. Fakt, jako nejdřív hodila řeč s manželem. Hele, co se děje, tvoje máma mě nemá ráda. Jestli teda jako, jo, už to chápu, jo, tchýně, na vteřinu jsem si říkala, ježiš, fakt je to jako tchýně, ale jo, je to tchýně. Jako, o co jde, nevíš, neříkala něco, hodila bych řeč s ní, ať ti prostě vyloží všechny karty, pokud třeba se to zlepší, třeba najednou se to všechno změní, protože my ženský máme tendenci prostě ze všeho udělat závěr, aniž bychom si to vlastně nějakým způsobem ověřili. Jedna ženská se na nás špatně koukne nebo chlap, prostě a okamžitě toho člověka posíláme do horoucích pekel. To prostě máme my ženský, jo, takže opravdu důležitý je si promluvit a pokud se tam dozví, že tě nemusí zrovna, tak bych to neřešila. Neřešila bych to, pokud se neozývá vnoučátkům její problém, jí pak to bude chybět, jo, že děti vyrostly a že třeba v budoucnu se ty děti, ty vnoučátka nebudou ani o ní zajímat, protože babička se taky nezajímala, tak proč já bych se měla zajímat, teď já ji skoro vlastně ani neznám. Jo, má to nějaký, bude to mít nějaký následky, takže bych jako na to i upozornila, hele, ona prostě se neozývá, já chci, aby děti s ní měly prostě dobrý vztah, měli bychom to řešit. Dlouhodobá nemoc, ztráta vlastního příjmu, závislost na ostatních, člověk si připadá divně a zbytečně. Panečku, no, tak pokud si procházíte něčím takovým, tak držím palce, ať se z toho co nejdřív dostanete. Ta nemoc jistě není vaše chyba, vy jste si tu nemoc určitě nenaplánovala. Neřekla jste si, jo, teď to bude super, že budu nemocná, prostě takhle teď ta nemoc je. Soustřeďte se na vlastní zdraví, ty lidi vám pomáhají dobrovolně, ty lidi vám pomáhají, protože vám chtějí pomoct. Určitě není teda důvod se cítit blbě, i když to naprosto chápu, dokážu se vlastně do vás vžít, protože já jsem se nejednou ocitla v situaci, kde jsem potřebovala pomoc druhých a bylo mi a stále mi je špatně z toho si vůbec o tu pomoc říct, i když vím, že fakt tu pomoc potřebuju nutně, akutně, tak je mi to hrozně blbý, že nejsem schopná já to vyřešit. Nejsem schopná dělat to, aby vlastně k tady tomu problému nedocházelo. Jo? Že prostě jsem v takovéhle situaci a teď fakt tu pomoc potřebuji. Je mi divně, je mi nepříjemně, ale vím, že ty lidi mi pomůžou rádi. Jo? Ještě nejednou jsem se vyslechla třeba od mý mámy. Řekni si o tu pomoc, já to nechci z tebe pídit, řekni si, víš, že ti ráda pomůžu. A říkám, mami, ale mě je to blbý prostě. Hej, to na rovinu řeknu, mě je to prostě blbý. A ona, hele, kdyby se tvoje děti ocitly ve stejné situaci, co bys udělala a já? Já bych udělala všechno pro to, aby byly v pořádku, aby to vyřešili. Ona, vidíš, tak takhle to mám já. Takže kolikrát my se třeba cítíme až jako zbytečně divně a zbytečně, protože ty lidi to vnímají jinak. Jo, zkuste třeba hodit řeč s těma lidma, jak to vnímají a nebojte se hlavně o tom mluvit, jo. Nenechávejte to v sobě, protože to ve vás pak hníje. A doporučuji terapie. Rozhodně. O těch terapiích budu mluvit v jiném videu, protože jsem teď podstoupila
svoji první terapii. Neskutečně mi to pomohlo, i když samozřejmě jich budu potřebovat víc těch sezení, ale už teď jakoby vnímám nějaký menší pokrok. Ahoj tedy, co bys se chtěla naučit do budoucna nového? Nějaké plány do budoucna, jinak přeji, ať se daří. Tak, děkuju moc. Zajímavá otázka, na kterou jsem teda moc teďko nepřemýšlela, protože v současné době dělám to, co mě baví. Převážně teda to, že fotím. Teďko jsem začala fotit převážně teda děti. Jo, zjistila jsem, co mě asi tak baví nejvíc. Lehce tak jako spíš pohádkový. Dětský fotografie. Zkoušela jsem vlastně upravit takhle fotku Verunky a neskutečně mě to úplně nadchlo, že vlastně vytvořit vlastně z obyčejný fotky něco úplně jinýho, kouzelného. A když jsem ukázala pak i Verunce fotky, tak ta byla úplně nadšená, že tam je jako princezna a že jí tam u kolen jí tam spínká koťátko. Pracovní plány jsou tedy takový, že chci pokračovat dále v tom fotografování, protože to prostě miluju a chci se zlepšovat a vnímám ty pokroky, jo? Když se koukám vlastně na ty fotografie, tak vnímám, kde jsem byla třeba před půl rokem a kde jsem teďko, jo? Že ty fotky prostě mají úplně jinou kvalitu. Zase líčím nevěsty, teďko mě čeká, zrovna zítra mám vlastně zkoušku s nevěstou, že budeme dělat make-up, budeme dělat vlasy a vlastně jí budu i fotit celou svatbu, takže to bude masakr, to ještě musím požádat svoji ségru, aby mi šla pomoct vlastně ten den, protože budu potřebovat nějakýho koopilota, aby mě třeba nafotila během toho líčení, že jo, aby ta nevěsta měla vlastně fotky i vlastně z těch příprav. Nevím, jestli o to bude stát, ale prostě já mám takovýhle ty fotky ráda, takovýhle ty přirozený ty přípravy. Další focení mě teď čeká v neděli a i zároveň líčení, že budu vlastně fotit rodinku. Nemůžu se dočkat. Chtěla bych to tady proměnit v jakýsi právě ateliér a ještě nevím přesně konkrétně, jaký nebo jako mám malinkou představu, ale ještě o tom jako nechci moc mluvit, nehráda bych si to zakřikla. Takže tak, fotit. Jezdit klidně po celé České republice a fotit. Přemýšlíš nad remodelací prsou po druhém porodu? Ani jako ne. Jako jsou ty prsa poznamenaný lehce, jo, ta kůže prostě je vytáhla jako teď, když mám kila navíc ještě, než jsem měla, když jsem vlastně podstoupila tu operaci. Tak jako vnímám to, že ta kůže je vytáhlejší, ale jako není to něco, co by nutně akutně potřebovalo teďko v tuhletu chvíli chirurgický zákrok. Jo, nevím, jak na tom budu třeba za rok, až budu vlastně mít veškerá ta kila dole, až zhubnu, tak já budu čekat samozřejmě na to, jak se zachová ta kůže, jestli se stáhne, jak to bude vypadat a tak. Takže to třeba jo, to třeba pokud za rok jako to bude jako fakt velký špatný, tak si řeknu jo, OK, tak trošičku to vytáhnout zase zpátky nahoru, jo, tady to připnout. Tak jako jo, ale teďko v tuhle chvíli, když se na ty prsa kouknu, tak jsem úplně s tím v pohodě. Naopak jako mi přijde přirozenější. Ne každý by poznal, že jsou upravený. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že vás bavilo. Případně pokud máte třeba nějaký rady, tipy, jak se zbavit toxického člověka, pište to sem, vaše zkušenosti, pište to sem. Jo, právě tím, jak lidi vlastně sdílejí ty svoje zkušenosti, tak tím víc se ty někteří můžou cítit i dobře, jako i hele, neděje se to jenom mně, tak jsem v pohodě. Případně, kdybyste chtěli rozebrat nějaký témata, jo, že bych já měla to jako rozebrat a abychom rozdělili pak diskuzi, tak pište dolů do komentářů, případně mě sledujte na Instagramu, kam už ve velmi brzký době dám zase to okýnko a pokecáme tam. Tak se mějte krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.